Takže zdravím vás a vítejte u dalšího dílu Let's Play z Minecraftu. Dneska, jak jsem vám slíbil, tak se budeme podívat do nějaké jeskyně. Vidíte, mám připravený inventář, železný krumpáč jsem si udělal. A tak, takže se vypravíme. Ještě koukám, že si tady přepálím železo, protože přece jenom bych nechtěl hned umřít. Takže jsem si to trochu osvětlil a byl jsem se kouknout takhle v dálce, jestli narazím nějakou jeskyni, nenarazil jsem, tak jsem tady začal kopat dolů. A ukážu vám za chvíli, co jsem našel. Takovou jeskyňku nějakou, tak to bude muset stačit. Trošičku jsem tam nakoukal, jenom prostě... Jenom jestli tam vůbec někam pokračovalo, tak jsem odešel nahoru sem a zapnul jsem nahrávání, takže jo. Jinak minulý 2 videa byly ve špatném rozlišení, tak jsem si u Pedra našel tutoriál na obraz Sizer, takže jsem si to podíval na to video, upravil jsem si to a mělo by to být dobrý. Takže když tak omluvte předchozí 2 videa. Uděláme si chestplate a jdeme. Tady jsem začal kopat dolů a slyšel jsem vodu, takže jsem šel takhle sem. Tady jsem kopnul dolů, protože se mi zdálo, že ji slyším dole, tak jsem kopal. Tady kopal jsem a tady jsem ji našel. Takže se půjdeme nejdřív podívat sem. Vodu zastavíme pryč. Tady usvítíme, tady nic není. Jinak nejsem žádný skiller, jo, jako, takže nečekejte žádný zázrak v boji. A můj orientační smysl taky nepatří k nejlepším. Se půjdeme podívat potom. Jsem viděl železo. Takže natěžíme železo, budu těžit všechno, protože na začátku je surovin málo. A železo se vždycky hodí. Pavoučik. Čau pavoučik, hop, pojď sem, pojď. Tak, pavouček už není. A to vypadá nějakou trhlinku tady. Hop. Takže super, máme co prozkoumávat takrát v dnešním díle. Dokonce i díky Petrovi jsem si zvednul limit na YouTube, takže už můžu nahrávat dílek 15 minut, což je taky super. Takže tak. Takže se dostávám do fáze, kdy už mi prostě začíná to mít nějakou úroveň. I mě to baví víc a víc, takže super. Zatím teda točit budu. U minulého videa jsou zatím 2 zhlédnutí a 1 like z toho, což je taky super, to mě překvapilo. Tak. Hop. Železo, hop. Skočíme si pro železo. To je hodně železa. Super. A když se třeba podíváte na moje video a bude se vám líbit, to bych poprosil, jestli byste to třeba dal někomu jinému, aby se taky podíval.
abych věděl prostě, jestli má cenu točit, že jo? Protože kdyby se nám to nelíbilo, tak to nemá cenu. Přece si nebudu točit pro sebe, takže tak no. Tady je konec trhlinky. Dobře, beru na vědomí. Tady je nějaká jeskyně. Tady se to dělí. Ježiši. Dobrý, tady to končí, super. Tak, tady je uhlí. Někdo se tady někde koupe. Taký skeleton. Tady železo. Super, a jdeme sem. To další železo. Tady to bude hrozně velký. Velký komplex, takže super. Takže ne. Super, no, super. Najíme se. Tady to končí, dobře. Beru na vědomí. Další železo. Toto je železo tady. Skoro už 3/4 staku. Tady další trhlina. Tak tady prozkoumáme trhlinku jindy. A Kostя. Umři, Kostě. Au. Nic, jo. Aspoň kost. Co říkat? Došel krumpík. Už vím, co říkat. Těžíme uhlí, no, protože prostě uhlí je málo. Takže těžíme uhlí. Bych měl na tarčky a na vypalování a uhlí se hodí skoro na všechno. Taky už budeme mít stack, což je taky super. A tady už se dostáváme zpátky do trhlinky, ale jsem to ještě někam vedlo. Tady nějaká vodní jeskyňka. Dobře, no. Hodně železa tady je, to. To je super, to je super.
To vůbec nemluvím. Nevím, co mám říkat. S tím mám největší problém, no. Zase tady pokopu nějaký uhlí. Ach jo, zase nemluvím, to mě štve. Tak. Super, a jdeme zpátky do trhlinky. Ještě ale než tam půjdem, tak si udělám další torčky. Taku. Tak, super. Au. To bolelo. Tady jsme zpátky v trhlince. Ahoj. Umřel, haha. Neštěkaj psa. Štěká pes tady. To další creeper. A další creeper. A tam je další. Mám 4 gunpowdery. Na TNTčka, ty mám rád. S tím se dají dělat zajímavé věci. Hop. Když já se lek. On to byl jenom kous storčky, já jsem se hrozně lek. A nevím čeho. Tady taky konec. Takže teď to máme prozkoumaný. Těžíme tady zase nějaký uhlí. Vytěžíme uhlí. Moment. No, tak jsem zpátky, volala mě mamka, omlouvám se za krátký střih, ale to může být jedno. Tak, uhlíčko. A rozhodl jsem se, že se budu snažit třeba, já nevím, každý druhý díl, že chvíli budu těžit a chvíli budu třeba něco stavět nebo budu na povrchu, protože někdo má rád třeba těžení víc, někdo třeba víc stavění, tak aby si každý v tom díle našel něco svýho, takže jsem se rozhodl, že to budu dělat také na půl. Takže ano. A už vidíte, hledám cestu zpátky. A já samozřejmě nevím kudy. Takže jo, no. Tudy. Jo, tady jsem zastavoval vodu. Ano, a tady je cesta nahoru. A já se zkusím ještě podívat takhle sem. Co tady je?
No. No dobře, tak nic moc. Ještě tady vytěžím to uhlí, to bude takový těžební díl dneska. Takže takový odpočinkový. Zase nemluvím to, dejte mi někdo facku. Světlíme si to tady, šup. Chtěl by to najít nějaký spawner. Jsem mohl udělat nějakou XP farmičku. Že to je uhlí tady, fuj. Až hezký to není, nebo až ošklivý to je. Tak. Ale došel mi krumpač. A tak tě dotěžím tímhle. Šup. Tarčku. Ještě sem takhle. Jsem ještě jednu hodím. A jdeme nahoru. Šup. Šupy to presto. V screenu si budu kopat dolů na bedrock, abych si tam mohl kopat branch mining, protože to mě hrozně baví kopat. Šup. Vyspinkáme se. Tak. Já jsem tam viděl Endermana. Tady je Creeper. Další Creeper. Ne. Bum. Tak si bouchni. Sakra. Zase mi bouchnul. Ale tam jsem viděl hře kostlivce a já chci kosti nebo míle, takže se tam podíváme se tam. Co asi nenajdem. To je škoda, ale nevadí. A tamhle kosťák, viděli jste, jo. Vedle umře, ano, kostička, výborně. A myslím si, že by to bylo pro dnešek všechno. Příští díl si zase něco postavíme, to stack železa, super. Příští díl si zase něco postavíme, 8, 16, tak. Takže se určitě máte na co těšit. Nevím ještě, co si postavíme, možná si zvětšíme nějakou farmu. Kdybych našel nějaký redstone, tak si můžeme udělat automatickou výtfarmu aspoň. Aby jsme neměli takovouhle tu tady, vrchu nějakou. To uklidíme do bedny všechno. A jo, já se s váma pro dnešek loučím a čau.